Početní technika zaujímá významné místo ve výrobním procesu 20. století. Umožňuje řízení technologických procesů, snadnější evidenci, kontrolu i objektivnější posouzení jevů celospolečenských. První počítací pomůckou, o níž se opírala představivost člověka a která byla pravděpodobně základem desítkové číselné soustavy, byly nepochybně prsty. Ve starém Římě znali primitivní počítadlo. Posouváním kamínků, takzvaných kalkulů, v dřevěné nebo hliněné destičce uměli sčítat, odčítat i násobit. Jsou dochovány též počítací pomůcky jiných kultur. V polovině 17. století vznikají první počítací stroje, které kromě aritmetických operací pracovaly podle primitivního schématu programu. Nejslavnější počítač ENIAC z roku 1945 o hmotnosti 30 tun autorů Prespera a Menschliho měl pracovní rychlost 5000 operací za sekundu. Zatímco tento počítač potřeboval na určitý výpočet jednu hodinu, dnešní nejmodernější počítač zvládne stejný úkon za jednu osmnáctinu sekundy. Strukturu starších počítačů tvořila vnitřní paměť, aritmetická a logická jednotka, řadič, vstupní a výstupní jednotka. Člověk, programátor, se v počátku dorozumíval se strojem, počítačem, pomocí takzvaného strojového kódu, to znamená, že podle konstrukce stroje byly povely předem podle daných pravidel přepsány do počítači srozumitelných skupin čísel, které uměl rozšifrovat a podle nichž provedl požadované logické nebo aritmetické operace. Počítače vyrobené po roce 1955, dokonalejší konstrukce, umožňují komunikaci podle programovacích jazyků, což jsou přesně definovaná pravidla pro zápis dat, funkcí a logických operací. Jsou to například Algol, Fortran, Pascal a další. Vyrobením prvních integrovaných obvodů na počátku 60. let vznikají z těchto obvodů mikroprocesory, které položily základ mini a mikropočítačům. Umožnili konstruovat modernější, výkonnější i rozměrově menší zařízení. Například počítač EC1021 a o 8 let později vyrobený mnohem výkonnější SM420. Jak vypadá konstrukce mikropočítače? K desce centrální procesorové jednotky se připojují další desky paměti a periferií, které jsou spojeny společnou průběžnou sběrnicí. Základní součástkou mikropočítače zůstává mikroprocesor. Současná technika nám umožňuje vytvořit síť vzájemně propojených počítačů s centrálním počítačem, které mohou pracovat nezávisle na sobě, ale i s daty uloženými v centrálním počítači v dialogovém režimu. Tento režim také umožňuje využití pamětí připojených počítačů centrálním počítačem. V průmyslově vyspělých zemích existují počítače označené jako osobní.
mají relativně velkou operační paměť a možnost připojení periferií jako každý mini počítač. Jejich technická úroveň je ovšem rozdílná. Mikroprocesory jsou zcela běžně součástí zařízení, strojů, staveb, spotřebního zboží i hraček. Zatímco dětem poskytují zábavu, jiným umožňují vykonávat dobře a kvalifikovaně svou práci. Dnes už má každý možnost se s mikropočítačem seznámit a časem bude samozřejmostí mikropočítač používat. Jak s počítačem pracujeme, si ukážeme na zařízení ENS. Jednotné zemědělské družstvo Agrokombinát Slušovice zařadilo mezi své rozvojové programy mikroelektroniku. Jejím nejznámějším výrobkem je 8-bitový počítač TNS, jehož vývoj a sériovou výrobu zabezpečuje útvar aplikované kybernetiky. Od roku 1982, za prvních 5 let výroby, zde bylo vyrobeno téměř 3000 kusů. Výroba se neustále zvyšuje. V samotném jednotném zemědělském družstvu pracuje téměř 200 počítačů TNS v nejrůznějších provozech a funkcích. Uplatňují se v řízení provozu, administrativě, společenské funkci i v řízení technologických procesů. Sestava může sloužit jako řídící počítač nebo jako počítač pro sběr a zpracování dat. Je možné ji doplnit jakýmkoliv souborem tiskáren dodávaných k těmto počítačům. Základní sestavu TNS tvoří moduly BGD, sloužící k připojení monitoru a klávesnice, MAPF, umožňující rozšíření operační paměti, INT, zabezpečující spolupráci mezi sběrnicí a centrální jednotkou, FDC, na připojení floppy diskových jednotek, dále klávesnice, jedno dvojče floppy, a monitor. Na pracovišti, kde chceme počítač umístit, by měly být vytvořeny podmínky uvedené v návodu. Teplota, relativní vlhkost prostředí, je doporučována i antistatická úprava podlahy.
Síťové vypínače musí být vypnuty. Kazetu postavíme tak, aby její ventilační otvory byly nad stejnými otvory spodního dílu. Poloha monitoru a klávesnice na pracovním stole je libovolná a je omezena délkou propojovacích kabelů. Vyšroubujeme dva šroubky, jimiž je připevněn zadní kryt kazety. Po odstranění krytu jsou přístupné moduly TNS. Zapojíme konektor FRB klávesnice do modulu BGD tak, aby silnější kabel vycházel z horní části konektoru. Konektor propojovacího plochého kabelu zasuneme do modulu FDC, lze jej zasunout pouze v jedné poloze. Kulatý konektor klávesnice spojíme s konektorem na zadní stěně monitoru. Napájecím kabelem pro monitor propojíme konektor s konektorem 12 V na zadním panelu monitoru. Všechny moduly v kazetě dotlačíme do řadových konektorů, během přepravy mohlo dojít k vysunutí. Připevníme zadní kryt kazety, síťové šňůry zapojíme. Sestavu TNS zapneme síťovými vypínači. Po zapnutí se rozsvítí zelené kontrolky na předních panelech. Monitor je bez ohledu na polohu jeho síťového vypínače trvale připojen na plus 12 V. Při vypínání a zapínání dvojče flopy by neměly být v mechanismech založeny flopy diskety. Nosičem informace je flexibilní magnetický disk. Je uložen v obálce, která má z vnitřní strany výstelku k zachycování prachu. Jestliže není disk používán, má být uložen v ochranném obalu. Disky se nesmějí skladovat ve vertikální poloze, je zakázáno je ohýbat. Do vodících drážek mechaniky vložíme disketu se zvoleným operačním systémem nebo aplikačním programem. Mikrostruktura mikroelektroniky se nezabývá pouze výrobou počítačů, ale i výrobou programového vybavení a provozních příruček pro jednotlivé programovací jazyky i aplikační programy. Jste si vybral, takže si to odkontrolujeme. Ano. Takže program vajce. Ukázalo se, že začínající uživatel nemusí zdaleka tolik vědět o konstrukci mikropočítače, musí se ale podrobně seznámit s manuálem a programovým vybavením. K tomu nám slouží software, volně přeloženo seznam nebo knihovna programů, kterými je počítač technicky i uživatelsky vybaven. Všimněme si postupu práce uživatele, který není programátor, přesto však počítač aktivně užívá. Zapíná počítač, vybírá vhodnou disketu, vkládá ji do počítače.
Počítač signalizuje, že je připraven a klade dotaz, co od něj požadujeme. Náš uživatel požaduje to, co je mu nejbližší a vybírá si jednu hru, předem programově připravenou na disketě. Přečte pravidla hry a způsob, jak ovládat manuálem kurzor, který odráží světelný bod, bourající stěnu z cihel. Stejně mohou pracovat i uživatelé v náročnějších úlohách, kde má nasazení mikropočítače svůj vědecký a hospodářský význam. Jsme v biochemické laboratoři. Obsluha má k dispozici počítač s programem k dlouhodobému řízení biotechnologického provozu. Mikropočítač může usnadnit i práci účetní, která má připravený program k výpočtu mezd pracovníků. Po vložení nutných dat, oprav základního souboru, je výplatní listina připravena. Jsou-li počítače vhodně nasazeny do společensky nutné práce, jsou dnes už zcela nepostradatelným pomocníkem v lidské činnosti.